Tak jo, čaute lidi, dneska jsme u nějakého opuštěného domu. Máme tady sklep dokonce. Dneska s náma Urbex a Vylety po Moravě. Urbex Milo. Dobrý den. A jdeme se podívat. Asi tam si v záběru. No. Milo, tu je flašek, ty vole. Elektroinstalace. Zajímavé. Pěkný vstup. Koukejte na ty pavučiny. Doufám, že tu nikoho nepotkáme. Tady vypadá koupelna. Tak, teď mám k ksichtě nějakou pavučinu. Kuchyňská linka. Bacha, je tu plno pavučin. Mikrovlnka. Ještě talíře zbyly. Koukejte na to. Anís. Bylo, nechceš anís? Je to na baterku, je? Hořčičné semínko. Tady byla nějaká ložnice. Pěkná stěna celkem. Samé knížky. Skříně prázdná. Tohle vám ukazovat nebudu. Volební okrsek. Hlasovací lístky na volby. Tak on tady měl i sociálku, všechno. Jasné. Milo, jsou tu schody nahoru, ale jedině tak pro tebe. To vypadá zajímavě. Dívej, to vypadá pro tebe. Ty už to máš v praxi, v tom lítání ze schodu. No jasně, vole, tak to... No, jako tak tam je se asi nedostaneme. Sněvné, ale... Jak pičo nespadne, že nenapíchnej se na pičo nějaký kůl, tak Motorola, mobily, no, klasika, piče, dívej. Telefon? Telefony, no. Hej, staré herky, pičo. Baterky, ne jenom z telefonu. To jsou baterky jenom. Baterky z telefonu, hoši. Ale dívej, říkal jsem Milovi, ne? Že na půdu, jaké jsou schody. Zás, pičo, země bude dělat, Ty vole. jsou dobré, kámo. No, to je jedle, tak to já si dneska nebudu, nemám dneska Nelajzneš si to? letecký den, vole. Já jdu spod toho stropu jako trošku dál, no. Potom hoši. Nejdeš nahoru teda? Pičo, ale Dívej, vánoční ty. Vánoce jsou tady. Vánoce jsou tady. Dívej na to za tebou. Pičo, hned, To jsem viděl, no. Šablony. Vánoce jsou tady, no. Kdo mi Vánoce objednal jsou nějakou tady. lehkou dálnici? To je plno těch tašek, dívej. Odpadky, ale bych řekl. A to jsou ty největší poklady. Jo? Milo je ve svém živlu. Yes. Ne, já nejsem žádný. Nejděte za ně, Vandraka. Ty nejsi žádný. Hej, tam je, dívej, pro dětská nočník vzadu. Přenosný, pičo. Na grilování zase. Na grilování. Však už máš. Ale já už mám právě, já jsem si ho natunil, pozor. Jo? Já jsem ho vyrovnal, úplně Zajímavý dorovnal. budík. A už se jenom těším, kdy ho konečně to zajedu. No moc tady toho není, no. Ale přece jenom něco tady zbylo. Tekutý pudr. Tady ten strop už je taky trošku. Tady manželská postel. Bylo, bereš dom? A dost. Já z něho rušivého elementa. Ne, tak jako Sranda musí být. sranda musí být. To tam jde na olevu. Jdeš to risknout? Já to ťuknu, ale to teď už jsem tady. Ale tě se naposledy napiju.
Ty vole. Ježiš, už je tu. Už je tu? Už je tu. Mám ti pak podat kameru? Pokud je... Dobře. No, možná se nám to dneska povede, jak Milo proletí schodištěm. Možná to bude náš život dneska. Praxi už to má, což se nepovedlo natočit nikomu. Jenom já jsem Hej, Milo, ale dívej na ten strop opatrně, jo? Jak bude Vezmu se tady po pojď. kraji, tady po tom kraji a... Víš, jak to říkal? A tak když dělám jenom tu ostrudu na tom urbexu, že jsem většinou žralý, ne, tak se musím nějak vykoupit, ne, pičo. Spátnu mu, pičo, Vidíte? probodnu se, pičo, a Tak. konečně Ztratí už láhev. ty blbé keci zůstanou na tom urbexu. A jo, proto pičo. tady je dneska s náma. Yes. Přesně proto. Yes. Takže klidně píšte nějaké špatné komentáře na Urbex Milo, ale je tady... Vůbec nás to nezajímá. Vůbec nás to ale klidně nezajímá. pište. Pičo, vole. Blbé keci umí každý. Yes. Tak, přesně. Počkej ještě toho. Nejsi skurvení. Já jsem zapomněl, že chlastám, přátelé, tak já vám to teda kazím, tak tuplem. To je jenom voda tady z potoka, takže to je úplně v klidu. Dobře. Bylo, pomalu, opatrně. Tam už je to pevné. Já jsem tě viděla. Jo? Je to pevné, v klidu. On to drží. Je to pevné. Jak to tam vypadá? Hej, srdeš mi Honzo? Je tady obývací pokoj. Tam už, no, tam je to horší. Aha. Si vidíme potom, jo? Já jdu radši trošku vedle. To je tak asi všecko. Jeden pokoj, jo? A je tam něco? No, půda, no. Čisté dřevo. Dobrá, myslím, že se podíváme ještě ven. Myslíš, že dneska nikdo nespadne? A je tam ještě sklep, jsem viděl. Takže koukneme i do sklepa. A jako pěkný domeček. Akorát je tady trošku bokem. Jo, jak vidíte, fabka ještě zamčená. Nevím, jak to vypadá tady. Jo, tady je nějaká bouda ještě, tak se do ní podíváme. Vypadá dřevo. Takhle to vypadá zvenku. Celkem schatrale. Tam je ještě vzadu televize. Další televize, to je spíš jenom kryt. Další televize. Sama televize tady. Umývadlo nahoře. Lednička. A časopisy. Tady máme nějaké lehátko. Nějaké koření asi. Zajímavý sloup. Tam nemá co ani chodit. Zase nějaká lednička. Dobrá, koukneme ještě do toho sklepa. Mají tady dokonce i popelnici. Jak vidíte, psi bouda. Tak tohle bude hodně zajímavé. Teď jsem šel na nějaké sklo. Samé flašky. Už dokonce ani ty zavařeniny tady nejsou. Koukejte na to.
Musím tady být zhrbený. Ten výlez je tady úplně úžasný. Teď jsem škrtnul batohem. Jo, jsem venku. Další televize. Tady ještě nějaké světlo. Zajímavé tady svítí. Dobrá, koukneme ještě za nima. Co tam máte vy, vandráci? Hoši, moc se nepohybujte, jdu za váma. To 3 už neunese, pičo. A jo, já už je to všechno. 3 ne, když je 1 za 2. Ty vole. Pojď ty, to stojí. Hoši, to nevydrží, vole, pode Běž mnou. po krajích, jo? No, však to nevydrží pode mnou. Vydrží, ale stoupej na ty kraje. Ne Ty doprostřed. pičo, hej, ne, to už praska pode mnou, vole. Alexandre, Duma. To už normálně praska. Zase flašky od chlastu. Ale ne, já tady už není co pás. Hej, co tam vyhazujete, vandráci? Co? Co tam je? Jo, kartačky, no. Tady jsou na zemi ještě brýle. Majky! Nějaký. Tady je kosa. Tady je kosa. Kosa? Tady je normálně kosa. Zase kosa nostra? Zase kosa. Ale lepeš kosu? No já ne. Já mám křovňák. Jo, tam je křová. Dívej na to kování na těch dveřích, kámo. Pěkně staré, že? Koukneme ještě na ty zubní kartačky. Co jsi to vzal, Milo, zas? Dívej, vidíš tady Adio, Zas mě viděli. Jak je dívej, v drum práci. and bass, hip-hop, Adio, tady museli být nějací mladí lidi. Nějací skvoteři. Yes. Tak jo, tady máme kartačky. Asi 3 lidi nejspíš. Tady bydlejí. Dobrá lidi, pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like, sdílejte, napište něco do komentářů a někdy zase příště. Čau.